První den krasobruslařského supervíkendu byl ve znamení celorepublikového závodu o pohár Českého krasobruslařského svazu. Soutěžilo se v 10 kategoriích a ty nejmladší ty se pohybují kolem 6-7 let. Nejstaršímu bylo více jak 70. Mezi krasobruslaři převažovali zástupkyně nižšího pohlaví. Soutěžící bylo skoro 140, bylo 37 klubů. A z domácího klubu tak startovalo 12 soutěžících. Z místního klubu byla i Sofie Vápeníková. Ta své krasobruslařské dovednosti předvedla v kategorii mladších žaček. Prozradila nám, že její účasti v soutěži předcházela důkladná příprava. Probíhala v plném proudu a snažila jsem se co nejvíc, abych se rozcvičila na ten let. Tato závodnice nakonec ve své věkové kategorii získala 13. místo. 16. mezi mladšími žačkami skončila její týmová kolegyně Simona Poulová. Trénujeme 4x týdně a je to náročné kdy, ale občas jsme to i na mužní nohy. Soutěžilo se ve volných jízdách za hudebního doprovodu. V jednotlivých kategoriích ten čas je rozdílný, takže jsou to od 2 minut až po 2,5 minuty a vždycky to je podle té kategorie. V kategorii žaček se z domácích nadějí představila Andrea Petráňová. Také její příprava byla rozdělena na část mimo led i na ledě. Na ledě trénujeme holubičky, skoky, piruety, jízdy jezdíme, na suchu provázy, protahujeme se a kondičku. Její výkon jí nakonec vynesl 28. pozici. Domácímu publiku se předvedla i Veronika Broulíková a také za jejím představením, za které si vysloužila 8. příčku, stojí hodiny práce. Probíhalo to pečlivě. Snažila jsem se trénovat jakoby co nejvíc a fakt jsem tomu věnovala čas hodně. Další den se nesl v duchu klubové soutěže Bruslička. Do soutěžních klání zasáhlo 92 závodníků z více jak 20 klubů z různých koutů republiky. Ten domácí reprezentovalo 15 zástupců.